taky. Tak on to nemusí teď dělat, že jo, ale jestli si prostě na drogách vydělal 3 prdele peněz, tak to nějakým způsobem vypadat musí. Řekl, že Jo, můžeš jo. za babičko. GG, ale božíračka to byla. To se nepamatuju, jako kdy. Nástaravej. A my jsme potom spolu šli právě na víno s touhle borkou. Takže jestli tam bylo nějakou... Já se furt snažím teďka vzpomenout, ale nevím. No tak to muselo být nějak... Prdele. Zabij mě. Aj.